Jo, tady nad náma jsou dva hajzlíci. Hned se jim budeme věnovat. Jen se najíme a trošku se zpamatujeme. Jo, můžeme si vzít šavly, ale my nebudeme potřebovat. Zpráva pro Dauda. Tohle je to hudební zařízení, které sebou ten vševidoucí všude tahal. Když byla v provozu, nebyli jsme schopni dělat skoky ani poutání. Myslím, že bychom si ho měli všichni pořádně prohlédnout. Jo, jo. To je chytrý plán. O! Zpráva o odměně za Korva. Daude. U Korva sice našli tu masku, ale to mohlo být promyšlené očernění jeho osoby. Teď ale novopečený Lord Regent Havelock celému městu oznamuje, že má důkaz spojujícího Korva s tím maskovaným padouchem. To je hovado. Odměna je 30 000 mincí. Jestli je ale Korvo opravdu ten maskovaný padouch a jestli má na svědomí všechny ty věci, o kterých se píše na těch jeho podobiznách, očekával bych zdvojnásobení té odměny. A jelikož ho máme živého, mohli bychom si vyjednat ještě víc. Co se týče Slavdževa, sledovali jsme ho týden a když jsme se odhodlali jednat, najednou zmizel. Možná z města odjel. On zmizel, protože ho rozmašírovali. Myslím teda, že to byl on, co tam byl u té brány. Kniha odměn. Vyňatek z knihy odměn. Zlikvidování. Místo pobytu neznáme. Unesen. Zabit. Zjištěno, že je to Korvo. Korvo zajat. Bude předán živý. Nebude předán živý. Protože já to tu balím, hoši. Prvně se kouknem dolů. A hned se jim budem věnovat. Co máme dole? Máme vůbec něco dole? Co máme za úkol? Tam je Daudova základna a tamhle je naše vybavení. Dobře. A je dole něco vůbec? Protože není. Nebo počkej, tam bylo cosi. Jsou tam goodies. Tak si je vezmem. Hop, tam. Ham. Ham, ham, penízky. To už teda pravděpodobně nebudem potřebovat. Tam bych neplavala, jsou tu ryby. Tak, a jsou tady teda dva pánové. A my je chceme samozřejmě zlikvidovat tak, aby neumřeli. A aby si nás nevšimli. To bude těžké. To bude hodně těžké. Já si nepamatuju, jak jsem to řešila. Musíme tam vůbec jít k ním? Já myslím, že nemusíme. Kam aby jsme mohli zdrhnout, tyjo? Počkej, možná je dole nějaká uniková cesta a já jsem si ji nevšimla. A nebo je nahoře a my jsme v prčicích, protože... To bude super těžké. Moment, tady by něco mohlo být. Hele, Korvo. Mohl bys tam prosím vlézt? Hodný. Ne, ne, to nevypadá. Budeme muset jít nahoru. Super. To jsem vždycky chtěla. Se tady s tím takhle moc plácat. Opravdu si nevybavuju, jak se mi to povedlo tehdy, takže teď mi to snad půjde. Ale myslím, že jsem je nevraždila. Určitě jsem se vyhla tomu, abych je vraždila. To bych nebyla já, že jo? Však mám kruci čisté ruky, achievement. Tady je a tady je Parchant. A nebo jsem je jen obešla. A furt tady čekám, že? To je hrůza se mnou. No, jdem to zkusit prostě. To vážně. On si mě ten druhý prostě nevšim. Není to debil. No je to debil, že jo. Máme ho. Nice. Počkej, pojď se mnou. Co blbneš?
Brigmorská prácička. Rinaldo, uděláš tu práci tak, jak jsem řekl, a už nikdy nebudeš spochybňovat moje plány. Ano, ty ženy, co se schází v ruinách Brigmorského panství, ovládají stejné schopnosti jako my a používají šipky s jedem. Ale stejně jak se umíme přemístit prostorem, pomocí mžiku jsme i odolní proti některým toxínům. Když jsi k nám přidal, řekl jsem ti, že sdílení části mých schopností je další z mých darů těm, kdo mi věrně slouží. To ti může, ale také nemusí proti jejich jedům pomoct. Vůdkyně brigmorských čarodějnic musí za svou zradu zaplatit. Když uspěješ, dostaneš podíl dostatečně velký, aby si mohl ve stáří postavit na Serkomu dům. Za předpokladu, že ještě budeš naživu, Daud. Daude, ty seš tak milej na svoje lidi. Penízky. A to je všechno, co tady pro mě máte? Vypadá to, že jo. Takže půjdeš tady vedle kamaráda. V bezvědomí, výborně. Ale co pak to tu pro mě máte? Jo. Průser je, že oni se to budou různě portovat po střechách, když zjistí, že jsme pryč. Když oni se možná budou portovat po střechách i tak. Ale zkrátka si musíme dát velkýho bacha na to, aby po nás nešli. Takže, kam půjdeme? Já bych šla spodem, protože to jsme co nejméně na očích. Jo, ale zas tam bývají krucinál kytky. A zas, když jsme na střechách, tak máme je nejvíc na očích. Ale asi bych neriskovala. Dostaneme se tam nějak po svých. Takže tady žbruňkneme do vody. A vyskočíme. A půjdeme velice nenápadně. Stále zatím tady nikoho nevidím. To je dobré znamení. Dobrý. Tamhle má dát základnu a tamhle jsou naše věci. Já bych si pro ně ale přece jen ráda skočila. Hop. Dobrý. Tamhle jsou kytky ošklivé. Vůbec ani se na mě nedívej, kytičko. Hele, moment. Žež, co to je za hnus? Nevím, ale jdem tam. Tohle jsem nechtěla udělat, ale aspoň se nám doplnil. Lamana. Ham. Jo, mimochodem, kde to je, ten amulet? Amulet je tady, jo? Tak to bude asi stejně tam, jak máme to vybavení. Dobrý, tak to nic. Stále nikoho nevidím na střechách. Došáhnem tam, nedošáhnem. Že se vůbec ptám. Schovej tu zbraně, nepotřebujem ji. Ale radši se fakt budu dívat takhle, protože se obávám. Narazíme na lidi. Jo, oni spinkají? A nebo to jsou jiní? Bude asi trošičku jinak, ale jak to, že spinkají zvláštní. No, nevadí, jdem tam. Nejdem? Tak jdem po řetězu, no. Když jinak nedáte. Šplháš, blbečku? Šplhá. No, obyčejnou šipku zrovna nepotřebuju. Granát taky nepotřebuju. Kde jsou ty naše věci? Tamhle. Jo. A tamhle je Daudova základna, jo. Tak tam půjdeme až potom. Oh, dobrý. Dobrý. Oh. To jsou pěkné svině, ty jo. No, šipky jsou nám k prdu, když nemáme kuši. Nějak se tam do toho. A já asi pozastavím čas, ať nám ty kytky neotravují život.
Dobrý, vypadá to. Aha, tamhle je nahoře to. Nahoře vidím otevřeno, takže tam by se dalo jít. Tam to potom, když tak zkusíme. Oh, tady jsou ti. Tady jsou truchlíci. Kde je ta runa? Já ji slyším. Tamhle je amulet, ne runa, ty idioté. Ach jo. Já nechci srdíčko. Dobře. Dobře, paní císařovno, ale já chci jít nahoru. No tak. Kurvo. Ne? No tak. Vylez na tu lampu. No tak. Ach jo. Nevyleze na lampu. Ne, ne. Tak bude muset asi jít horem a tím pádem bude muset tady uspat toho... Oj, oho, oni jsou tři. Vyskočili! Vůbec tady nejsem. Dobrý. Ham, ham. Teď se vám budu věnovat, dámy a pánové. Jenom se tady doprčit. Půjdu... O. Pak tam nikdo není? Není. Dobře. Dobře, dobře. Co umí tenhle ten amuletík? Jeden z osmi, wow. Spirituální voda, pitím. Z kohoutku si doplníš trochu many, jasně. To asi nepotřebujem, bych řekla. Nám budou stačit asi normální ty. Elixíry. Donovanův deník. Vyňatek z opotřebovaného deníku. Každý hledal někoho, koho by mohl za uplynulé události obvinit. Voda den ode dne stoupala a obchodníci museli jeden po druhém zanechat své krámky na pospas bahnu sahajícímu po kotníky. Říční pokorusta začala růst, dokonce už i v Trash Street. Ve skutečnosti to nebylo nějaké spiknutí k vymazání prosperujícího Rachor z mapy Dunwallu, byla to lenost a hloupost. Zábrana, která zadržovala vodu, se nejméně 10 let neudržovala. Stačila jedna prasklina a byl konec všemu. Město mělo tolik práce s bojem proti moru, že nikdo nehnul ani prstem, aby tu čtvrť zachránili. Už je to rok a život na místě, na které Regen zapomněl, má své výhody. No, z tohoto úhlu pohledu. Asi jo, ale co s nima budem dělat? Doprčic. Pánové mi tu zavazí. A je samozřejmě nechci zabíjet. Co s nimi? Oh, tam jsou taky zajímavé věci. Aha, tady je hele pán. Tak toho bysme mohli tady trošičku jako úplně to odříznout. Pane, to bude dobrý. Vůbec nic se vám nestane. Tak spinkej. Já si tady vezmu pár zajímavých věciček. A jde sem paní, nebo kam jde paní? Ježiš, paní, neblíte. Paní, to bude dobrý. A tam je další, do prčic.
Ježíš Maria. Koukám, že to je těžký, i ten mor. Do prčic. Přestáváme mít manu, no, tak to je v pytli, hele. No, na mě to chlustej, ty vole. Ha. Dobře, musíme jinak. Oni jsou opravdu jako citliví, oni mají lepší sluch a všechno a není to pěkný. Dobře. Dva jsou dole ze čtyř. Ještě bych teda potřebovala nějak tady ty dva spacifikovat. Dostře, že to někde tady nepůjde, takže já fakt musím jako tady, no. No, nedělej mi to jednoduché, nedělej. Jako jasně, šel zpomalit čas a že bychom tam běhli do těch dveří. Ale já se jich tady chci zbavit, já z nich nemám dobrý pocit. Takže to bychom je mohli odlákat nějak flaškou. Ne? Tak další flaškou, máme jich tady velkou zásobu. Proč kouká pán sem? Vysvětlíte mi to, ona zase tam blije. A on už o nás ví. Jop, tak to. Tak to. Radši načtem. Paní, běžte blinkat. Já potřebuju zabít tady pána. Teda, ne zabít, pane bože. Uspat ho, jenom ho uspat trošičku. Maličko. Ne? Tak. Paní s morem je taky mimo a... A dobrý, máme cestu volnou, bych řekla. Tak. Jdeme k našemu vybavení. Tamhle chodí. Další ti. O. No tamhle to je až, Ježíš Maria. A tamhle se pak dá dostat tam, takže to bychom vzali rovnou, když tak. Fajn, takže teď ale, joj, tamhle je ten amulet. Další. Fajn, tak jdem na to. Kde pak je amulet, ať ho nestratím. Jo, on bude takhle někde tam vevnitř a tady je runa dokonce. Tak to jdu prvně asi pro tu runu, hele. Olejová rafinérie. Dobře. Krysa ošklivá. Co to je za zvuky? To dělají ty kytky? Pane bože. Jo, runu mi dejte tady, vole, před kytky, proč ne? Pane bože. Už tam běžím. Dobrý, ani nás nezasáhli. Máme runu, pěknou, jedna z pěti.
Tady jich můžeme získat dost, to je pozitivní zpráva. Kruci, jak se dostaneme nahoru? Tamhle je něco. Jo, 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 my tam budeme muset jít zpátky, jo, můj bože. Nechlustejte na mě, nemá to cenu. Ošklivé kytičky. Jo. Tohle by tady bylo. Kde jsou? Svině, je nevidím. No, dobrý, tak nevadí. Můžeme jít střešním oknem? Můžeme. Ham. Ham, ham. Nic. Záznam vedoucího rafinérie. Vyňatek z pracovního záznamu. Tankery s várkou označených Batch B, které připlují z velrybárenských jatek, se musí připojit pouze do okrajového potrubí. Tyto lodě převážejí tuk z mladých velryb, které musí projít jiným kultivačním procesem, aby se zajistila stejná kvalita. Tankery musíme vyložit a poslat zpět do velrybárny, co nejrychleji to bude možné. Greenwesova společnost na výrobu topného oleje má tento kvartál náběh na rekordní zisky a já chci, aby to bylo zásluhou rafinérie. Ne, těch budíš k ničemu ve velrybárně. Ne, těch budíš k ničemu ve velrybárně. Dobře. Děkuji. Jo, to jestli jsem potřebovala, pojď sem. Dobře, ale budem to teďka šetřit, jo, ty. Ty. Elixir, koukám, že tady to nikam nevede, výborně. Tak jsme si to sem přišli jenom vybrat. OK. Tady se chci dostat. Jo. Potřebujeme nádrž. Jo, jasně. Oznámení o bezpečnosti v rafinérii. Pokud neprobíhá výměna služby nebo nouzová situace, dbejte na to, aby byly schody neustále v pozici nahoře. Nedodržení tohoto pravidla může vést ke škodám na zařízení anebo na životech. V případě skutečné nouzové situace bude hlavní napájecí generátor vypnut. Napájení tohoto ovládacího panelu obnovte pomocí záložního zásobníku po vaší pravé straně. Jasně. Můžu něco zahlásit našim zaměstnancům? Ne? Penízky, děkuji zaměstnanci. Co je tady? Nic, to jsme si jenom otevřeli. Fajn, sem máme dostat nějakou... Nádržej, proč se schováváš pod stůl, idiote? On se bojí asi. Tamhle jsou nějaké... Ne, to je světlo. Jsou nějaké nádrže. Jsem se nějak nevšimla, že by tady nějaké byly, ale... To už je moje blbost, že? Tam dole nic... Jo, počkej. Chce to... Jo, jasně, dobrý, už to mám. Pojď. Prdnem tě sem. Naplníme a dáme sem. Oni jsou tak blbí, nebo? O co tady jde? Pravděpodobně ano. Že já se vůbec ptám. Vylez nahoru. Korvo.